Já jsem byla ráda, já jsem si říkala, já jsem tady naposled byla asi před 7 lety a říkala jsem si, co to panu Krausovi tak dlouho trvalo, že mě 7 let nezval, takže vlastně moje bezprostřední reakce byla, no konečně. Nemám, já vím, že to tady vždycky probíhá tak, že se dělají ty researche, jako že vlastně někdo zavolá a řekne, jako ptá se vás na to všechno, co děláte, a pak stejně pan Kraus se ptá na něco úplně jiného, takže v podstatě nikdo neví nic. A to je na tomto zábavný. Ne, asi nemám. Nebo tak jako, nemám jednu, měla bych jako milion, zajímalo by mě, jak se má a všecko, protože ho mám moc ráda, ale jako, kdybych měla vybrat jednu otázku, tak to nemám. Těším se, že ten rozhovor povede on. Je to muž na správném místě. Tak kterému mám takovou jako lehkou, takovou tu povzbuzující, ale cítím se vlastně super, protože sedím v divadle Archa a nebyla jsem v divadle strašně dlouho a jsem strašně šťastná. Vlastně najednou tady vidím ty sedačky a asi večer tam budou sedět i nějaký diváci a já jsem z toho až dojatá. Takže vlastně tohle převažuje.